Je to prostě pořád hrozný tlak, chápeš? Někdy mám pocit, že je to přímo na mě. Úplně to cítím. Doslova to cítím v hlavě a vůbec to nepřestává. A já nevím, jestli to někdy skončí. To je to, z čeho mám největší hrůzu. Z toho, že nevím, jestli to vůbec kdy přestane. Jo. Yeah. No, opravdu máš v hlavě hřebík. O hřebík tady nejde. Jsi si jistá? Protože vsadím se, že kdybychom ho vytáhli... Přestaň se snažit to vyřešit. Ne, já se to nesnažím vyřešit, jenom chci upozornit, že možná kvůli tomu hřebíku... Tohle děláš vždycky. Po každé se snažíš věci vyřešit, když opravdu potřebuju jenom to, abys mě A vyslechl. Ale já si nemyslím, že je to to, co potřebuješ. Myslím, že potřebuješ vytáhnout hřebík. Vítíš, ani mě neposloucháš. Dobře, dobře, budu tě poslouchat, dobře. Je to prostě... Někdy je to jako... Jakoby bolestivé. Nevím, co to je. A už se vůbec dobře nevyspím. A všechny svetry mám natržené. Úplně všechny. Já. To musí být opravdu těžké. To je. Děkuju ti. Au! Dej si říct, kdyby si zhojen.